Ahoj, tady je Rajneesh, já vás vítám u Zlatého kartopádu. A mám tady připravené karty Anděla Hvězdného Avalonu a já si tady budu chvilinku s vámi míchat. No a když jsem přemýšlel nad tím, jak lépe pojmenovat to, o čem zlatý kartopád je, tak jsem se vlastně chytil toho slova zlatý, že máme něco jako zlatou střední cestu, kterou můžeme jít. A tu a tam se vychýlíme od té zlaté střední cesty. No a my se tady díváme na takovou tu pomyslnou ručičku, která nám ukáže na našem tachometru, jak moc jsme vychýlení a co potřebujeme udělat pro to, abychom se navrátili na tu zlatou střední cestu. Takže já si tady vytáhnu kartu, která nám poví, kam jsme se to zase vychýlili, protože vlastně ta karta je tím chytákem. Na něco jsme skočili, a měli bychom si teď rychle jakoby rozpomenout, přeskládat si to v hlavě a trošičku se zase vnitřně srovnat. Možná jsme se uchýlili k nějakému extrému, možná jsme jenom nedávali chvilku pozor a jsme mimo kolej. Takže ve zlatém kartopádu tu kolej zase najdeme. Tak. Konoziel, no vydá ho. Konoziel. Konoziel je mimochodem moje nejoblíbenější karta. No, já to často říkám u Vafahiel, ale pravdou je, že Konoziel, toho mám velmi rád. A když se vybírám oblečení na Redbubble pro sebe, tak většinou šáhnu po něm. No a vidíte to konec konců, nezapomeňte, že tyhle ty obrázky jsou léčivé obrázky, jsou to harmonizační obrázky podle toho, co zrovna potřebujete. Takže vy to můžete využít pro sebe i jako takový zářeč, takže zkuste mrknout na Redbubble, jestli vás tam něco neosloví. A karta říká, přizvi svou pravdu a otevři se jí, přestaň se ničit, dívej se také občas sám sobě do očí. Nekuj pikle, nedělej koalice, uvědom si, jak se vážeš na lidi, můžeš být pomalý a lenivý, umožníš tak, aby se tvá duše vyživila. Hlubší ponor. No, přátelé, ale je to chyták. A, takže abychom se vrátili na tu zlatou střední cestu, na tu naši kolej, tak my to budeme muset trošičku teď pozměnit. Přizvi svou pravdu a otevři se jí. To mě říká, že to není potřeba dělat, protože vy svoji vnitřní pravdu už víte. A teď zase nějaké otevírání se své pravdě a zase znovu nějaké naciťování je vlastně už zbytečné, protože vaše vnitřní pravda, ta už byla nacítěná, té už jste se otevřeli, ale pak jste ji jenom už tak přidupali patičkou, jakože ji nechcete vidět. Takže teď to není o tom přizvi svou pravdu a otevři se ji. Teď je to o tom prostě ji akceptuj, prostě ji začni žít. Přestaň se ničit. No, tohle mi říká, že jo, přestaň se ničit, ale teď to tady vnímám jako buď trošičku k sobě přísnější. Jako nebuď k sobě tak měkký. To není, že byste se museli nutně zničit, ale tady to teď cítím, jakože no, kdo nad vámi bude držet bič? No, nikdo jiný než vy ne. Že jsou věci, ve kterých se sami musíte postavit za sebe, abyste vyřešili svůj problém, svoji záležitost. Takže trošičku tu odpovědnost by to tam chtělo dát, co? Dívej se také občas sám sobě do očí. Tam problém necítím. Nekuj pikle, nedělej koalice. A tady mi chodí, že pro tentokrát se na to nemáte dívat s tím negativním nádechem, ale že je potřeba dělat určité koalice a že je potřeba mít trošku za ušima. Jo, takže v tomhle tom časovém období, kdy se koukáte, je pro vás důležité začít tvořit vztahy a být v tom trošičku obezřetní a mít za těma ušima. Uvědom si, jak se vážeš na lidi, a mi říká, teď není důležité, jakým způsobem. Neposuzuj to, neposuzuj, jakým způsobem se vážeš na lidi. A volíš vždycky takový způsob, jaký je ti je vlastní,
co ti přijde jako příhodné. Takže teď v tuhle tu chvíli, jako kdybyste se neměli moralizovat, že jste takový, jak jste, prostě někdo je úlisnější, někdo je sladčí, někdo je podbízivější. No a co? Teď jako kdybyste měli i přestat koukat na druhé lidi, jakým způsobem se snaží navázat nějaké přátelství. Možná si říkáte, no ten člověk se mi ale teda podbízí. Pro boha, má nějaký svůj způsob, jinak to neumí. Že mi přijde, že spoustu těch věcí, které nám Konoziel říká, děláme proto, že tam, kde jsme sklouzli z té koleje, je při posuzování těch druhých. Že jsme si jako stanovili nějaký duchovní rámec, ve kterém se cítíme bezpečně, čistě, svatě, a všichni ostatní jsou taková jako špína. Rozumíte mi, o co tady teď jde? Že vlastně vy svými činy teď máte trošičku pošpinit tu svoji duchovnost, jako vrátit se na zem. A máme tady další věc, můžeš být pomalý a lenivý. Teď ne, teď ne, teď máte být docela rychlý a svižní. Protože vaše duše je vyživená dost z těch ponorů, které děláte. Dokážu si představit, že když jdete svoji duchovní cestou, svým duchovním poznáním, tak se pořád noříte do hloubek. Nebo se aspoň o to snažíte a jste z toho unavený a bolí vás z toho i fyzické tělo a není vám v tom konec konců jiný dobře, že se furt čistíte, čistíte, léčíte, harmonizujete a nikdo kolem vás nic. Takže teď je tady informace, není potřeba hlubšího ponoru. Kontakt si se sebou navázal, svoji vnitřní pravdu víš, víš svoje směřování, víš kam jít, tak pro boha, už jdi a začni trošku žít. Takže ten Konoziel nás tentokrát už nebude dál vyživovat. Ne, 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 nebude nás vyživovat, nebude nám dodávat další informace, proč by, všechno už víš, tak teď se jenom snaž. To je to poselství toho Konoziela. Takže nejenom, že vás to popostrčí kupředu, trošičku vám to vypráší kožich od duchovních blech. Zřejmě to budeme potřebovat všichni, nejenom vy, přátelé, nemyslete si, já tady lenivím už od léta. Takže, a ještě mi tady chodí ten krásný bělostně modrý drak, který čtí ten svůj oheň, tak je to vlastně navázání kontaktu s něčím, co nám není vlastní, že anděle Hvězdného Avalonu navazují kontakt s draky. Takže kdo zná anděle Hvězdného Avalonu, ví, že tam pečují o jejich ostatky, ví, že se tam přibližují k dračí dimenzi. A tadyhle v té kartě je ten drak, který sice čtí oheň, ale anděl Konoziel se ho rozhodně nebojí. A to je to, co říkám, že vlastně, když přestaneme posuzovat ty druhé lidi, jejich chování, jak navazují přátelství, tak se nám vlastně uleví. Jo, asi se v tom musím cítit dobře. Asi nemůžu jít přes sebe. Jo, asi budu potřebovat někdy vymezit hranici, ale nebudu z toho dělat vědu. Nebudu z toho dělat nějaký halo, nebudu z toho dělat velký drama. No tak prostě stalo se, tak prostě teď nezvolil správný slovo, teď se mu nepodařilo vyjádřit svoji vděčnost, teď zrovna se mu nepodařilo udělat vtip, tak já ho nebudu za to posuzovat a škatulkovat ho do nějaký krabičky, že? To bych si mohl naběhnout, že by se mi to mohlo stát příště mě. Takže, přátelé, nebuďme tak duchovně čistí, pojďme do toho života a pokud nevíte jak, přivolejte si na pomoc Konoziela. Nezapomeňte Konoziel, jak dostání na Radbubble. Můžete si ho vzít třeba na sebe jako tričko, on vám pomůže v tom pěkně zůstat celý den. Neboli vezmu si to na triko. Tak jo, přátelé, tohle byl Konoziel ve zlatém kartopádu, no a já se budu těšit příště. Loučí se s vámi Pranapaty, ahoj.